Jo, takže já vás zdravím u vyhlášení náboru. Na minulém videu jsem hlásil, že je nábor dneska 31.3.2014 15:04 jsem se rozhodl, že to už vyhlásím. No a já si myslím, že můžu na to. Děkuji vám všem, úplně všem vám děkuji, co jste se přihlásili do toho náboru. Jste úplně úžasní, napsal mi tu, počkejte, já se podívám. 6-7 lidí, což je úplně úžasný podle mě, jo. No a já jsem to teda všechno shromáždil a vyhodnotil jsem to. No a já vám vlastně můžu říct už výsledky. Takže rozhodl jsem, je jich teda 3 z těch 7, bude nás 4, takže se máte na to těšit. Každý myslím, že bude točit ze svého, nebo budeme prostě natáčet jednou společně. Uvidíme. Všechno bude až potom, no a teďka jdeme na to. Takže hodně jsem se rozmýšlel, jestli ano nebo ne, a kdo vyhrál je Flash XX, gratuluju mu strašně moc. Můžete znát i Flashe, Lukáš i Flash jak tak on natáčí Shakes and Fidget. Jsou to taky spíš kratší videa, ale můžou být i další. Takže já moc gratuluju. Natáčí aktivně videa 3x do týdně, mikrofon má za 3,5 tisíce, videa jsou dobrá, částečně lagy. No, a myslím, že prostě že to je super, že se na to můžeme těšit na další videa na tom kanálu. Další, to jsem to bylo fakt dlouhý, tak je X023, gratuluju mu, já se strašně moc teďka omlouvám, já jsem nemocný a fakt jsem to musel vyhlásit, protože já vám omlouvám. Ahoj Bilky, my se jmenujeme, že mě třeba zajímám, který tam je Fraps, utáhne Fortnite a ostatní věci, tak je umím, jediný něco mi nejde. To šla jsem, musím si to kompromisu, jo, jasně. Jo, takže vlastně můžu natáčet všechny videa, dejme tomu, ale co bude to vlastně problém, je, že nemám moc zkušeností s YouTubem. Sestřovat si naučil, jo, když jsem měl ještě jeden kanál, tak jsme se naučili. On to mě rozumil, a už se to doučil, takže to je super. Takže to je druhý, já jsem taky ten třetí, nějaký první, že jo, a teďka jdeme na posledního. A strašně moc chci pogratulovat Mikrovi, že se sem dostal, já nechápu, jak to dělá prostě, ale tam se mi tady strašně nový příběh, jaký YouTube měl, jaký má zkušenosti, úplně mi tady všechno rozepsal, což já mu strašně moc děkuju, že jsem to dělal strašně dobrý čas. No já prostě Mikro je taky dobrý týpek, spíš takovej spolupracovník, bude hodně natáčet Minecraft nebo Garry's Mod nebo Wolfenstein, to nevíte, takže strašně mu gratuluju. No a můžete se teda těšit na videa ze Shakes and Fidgetu, Garry's Modu, Metinu, Shy třeba a z dalších her. Budeme se na tomto kanále hodně věnovat Minecraftu a Shakeu. No a já si myslím, že to je všechno, já výhercům gratuluju, ještě budeme se teďka domlouvat hodně na Teamspeaku nebo na Skypeu. No a možná u další videa, takže čau.